Tak dobré ráno, dámy a pánové. Doufám, že jste se dobře vyspali a máte sílu na 15 minut s Českou spořitelnou. My v Český věříme, že je důležité vést lidi, firmy, instituce k finanční prosperitě. Pomáháme lidem orientovat se ve světě peněz a rozumět jim. A chceme, aby taky lidi chápali souvislosti svých finančních aktivit a jejich případné dopady do jejich života a dokázali se správně rozhodovat. A to i ty nejmenší. A to je právě ten důvod, proč jsme generálním partnerem, nejenom důvod, proč jsme generálním partnerem tak unikátní akce, jako je Prague Education Festival. A já jsem tady s financema a zmínil děti. A ono to má svůj důvod. My jsme si dělali takový průzkum se společností Millward Brown a ptali jsme se dětí na druhém stupni základní škol, jak jsou na tom ve vztahu k penězům. A já bych vás s pár výsledky toho průzkumu chtěl seznámit, protože některé jsou docela zajímavé. Tak třeba jsme se dozvěděli, že jen lehce přes polovinu dětí na druhém stupni základní škol dostává pravidelně kapesní. Taky většina dětí zažila situaci, a to kdo má děti, tak to asi ví, a to tak překvapivý není, že zažila situaci, že by si rádi něco koupili, ale už na tu chvíli neměli žádný peníze. Jen každý dvoustý dítě deklaruje, že si umí dlouhodobě na něco spořit a odkládat si peníze stranou, aniž by podlehlo nějakým mamonům a za něco je rychle utratilo. Tohle jsou zajímavé zjištění, ale byly tam další, z kterých nás jako mrazilo trochu víc. A to byly zjištění ohledně dluhů. Víc než polovina dětí na základních školách už má zkušenosti s dluhy, už si půjčila peníze. A teď nemyslím takový ty půjčky jako od babiček a od maminek a od tatínků, ale opravdu půjčky mimo jakoby blízký rodinný kruh. Polovina z těch dětí si půjčuje takhle opakovaně, celá zajímavé číslo. A velká část těch dětí dokonce má problémy ty peníze nad těm lidem, co jim půjčili, nebo těm dětem, kamarádům, známým, ty peníze vrátit. Jo. Tady se asi nabízí, že bychom nad tím mohli mávnout ruku a říct, jsou to jen děti. Ale ono to tak úplně není, protože i tyhle děti jednou vyrostou. A aby se v dospělosti nestratili, tak je důležitý, aby rozuměli penězům. A aby dělali správné finanční rozhodnutí. A aby taky věděli, na co si dát ve světě peněz pozor. Takže my jako největší česká instituce vidíme naší velkou roli ve finančním vzdělávání dětí. A můžeme jen přemýšlet nad tím, co se může stát, když si děti udělají špatné finanční návyky v dětství. Jaký vliv to může být a jaký rozhodnutí potom budou dělat v dospělosti, kdy už to není skoro tak jakoby o hře a nedá se nad tím úplně mávnout rukou. A to je ten důvod, jeden z důvodů, proč Český spořitelně máme program s názvem Abeceda peněz, který má za úkol nebo má ambici finančně vzdělávat českou společnost od těch nejmenších až po seniory. A aby jsme dokázali nebo mohli deklarovat, že to s tou prosperitou a s finančním vzděláváním v české společnosti myslíme vážně, tak je potřeba se s dětma nebo s těma účastníkama těch programů potkávat opakovaně a ty dobré finanční návyky v nich neustále rozvíjet, opakovat a připomínat. Proto i Abeceda peněz má několik stupňů, jenom třeba v základní škole máme programy pro druháky, pro čtvrťáky i pro druhý stupeň a máme ambice dělat i programy pro mateřské školky a dostávat se do střední škol a dál. Ten program jakoby neustále roste. V současné době máme zapojeno nějakých 380 základních škol a ke konci roku budeme mít 40 000 absolventů, kteří finanční vzdělávání s Českou spořitelnou prošli. Co je ale novinka a co je relativně jakoby čerstvá informace je, že
je spousta dalších škol a spousta dalších dětí a učitelů, kteří by potřebovali s finančním vzděláváním pomoct, ale my na ně třeba z kapacitních důvodů nemáme ten prostor jim pomáhat. Takže veškerý metodický podpory pro učitele, pracovní sešity pro děti, nebo třeba i nějaký interaktivní onlineové hry, které taky pomáhají s finanční edukací, jsme umístili na webové stránky projektu a jsou volně k dispozici komukoliv, jakýmukoliv učiteli, jakýmukoliv rodiči, jakýmukoliv řediteli školy, komukoliv, kdo prostě chce, tak jsou k dispozici, může si je stáhnout, může s nima pracovat. Takže tohle je jenom hrozně krátce k abecedě. My tady máme takový stánek, takže já vás na něj vřele zvu. Přijďte se podívat, jak může vypadat abeceda peněz v praxi. Myslím, že tam zažijete spoustu zábavy, protože my vás tam finance budeme učit asi trošičku jinak, než jste zvyklí. A abych tady neteoretizoval, tak tady mám připravený takový kratoučký video, jak vypadá finanční vzdělávání v podání České spořitelny. Vyrábět výrobky a nalákat lidi a počítat peníze. Úplně nejlepší bylo, jak jsme tady měli to, jak se tam ukazovali, jak to tady funguje. A nejenom, že si rozvíjí tu finanční gramotnost, ale také vlastně si zkusí, jak firma funguje, jak pracovat s penězma. To určitě. To je jako ohromný zážitek, ohromná zkušenost pro ty děti. Hrozně se mě to líbí a myslím si, že je to dobrý počín. Určitě to můžu tady tu akci každému doporučit. Moc se to líbí i klientům, neklientům, rodičům a rodinným příslušníkům. A hlavně úplně nejvíc jsou nadšený ty děti. Těm prostě úplně krásně svítí oči a já bych to každému přála zažít, aby u takové akce mohl být. Tak tohle byla ukázka ze finančního vzdělávání pro čtvrtou třídu. My jsme ve Spořce hrdí na to, že se snažíme učit finance jinak. Nejsme příznivci frontální výuky, takže jakákoliv škola, která se s náma zapojí do toho programu, tak ty finance učíme prostřednictvím jakoby zážitků. Jo. Tohle bylo pro čtvrtou třídu, ale klidně přijďte k nám na stánek, protože máme i online edukační hry, které jsou poměrně zábavné pro starší děti 8. 9. třídy, střední stupeň a můžete vyhrát i takové ceny jako zájezd do Londýna pro vás a vaše spolužáky nebo atraktivní ceny od společnosti Apple. Přijďte za náma, dozvíte se víc anebo se podívejte na naše webové stránky, kde jsou veškeré informace. Já vám přeju krásný den, hezky si to tady všichni užijte a vlastně krásný víkend, který bude brzo následovat. Mějte se hezky, naschledanou.